Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa o Dark Webu. A dneska to nebude jenom prozkoumavačka Dark Webu, ale popovídáme si o mojich zkušenostech s Dark Webem, protože prozkoumávám Dark Web několik let, je to jedna z mých nejvíc aktivních a nejvíc sledovaných sérií na YouTube. Procházím ji teď každý týden, věnoval jsem se tomu i třeba 3 roky naspátek nebo rok naspátek. Vždycky byla nějaká série, vždycky byl nějaký content ohledně Dark Webu a myslím si, že jsem na něm nabrouzdal docela dost. Procházel jsem různý weby, koukal jsem na nějaký různý fora, zkoušel jsem různé věci, co jsou tam. Nikdy jsem si teda neskoušel nic Dark Webu objednat, takže o tom tady úplně zkušenosti jakoby nemám. Narazil jsem na dost slušných bizarností, i se mi nějaký bizarnostní věci staly, takže si s váma o tom dnes chci popovídat, protože Dark Web je docela dost velký téma. Tohle může zajímat i lidi, co vůbec neví, co je to Dark Web. Co je vlastně Dark Web nebo Deep Web, když to tak shrneme? Deep Web je všechno, co není zaindexovaný na Google. Jsou to vaše sociální profily, které jsou uzamčený, jsou to soukromí videa na YouTube, jsou to vaše e-mailové schránky, jsou to databáze, lékáren, nemocnic, knihoven a tak dál. Jsou to prostě, Deep Web je všechno, co je za heslem. Jo, je to všechno, co se nedá úplně dohledat. Nebo k tomu musíte mít přístup s heslem, anebo mít přímo odkaz, na který máte nastavený práva, že si můžete zobrazovat tyhle ty věci. Dark Web je vlastně dostupný pro všechny. Dark Web je to, co můžete navštívit, ty stránky jsou public, jsou veřejně dostupný, ale potřebujete k tomu prohlížeč Tor, což je technologie, která byla vytvořena americkým námořnictvem a potom v budoucnosti byla dostupná veřejně pro všechny. A na tomhle vlastně běží Tor. Bylo to kvůli tomu, aby si ochránili jejich data a jejich informace. Funguje to vlastně na tom, že Tor šifruje veškerý spojení, že to funguje tak jako komunitně, že vy, když si to otevřete doma, tak se napojíte na jiný počítač, ten je zase napojený na jiný počítač a takhle to funguje třeba mezi 1000 až 100 000 počítačema a takhle se naváže to internetové připojení. Takže vlastně je docela složitý, skoro nemožný dohledat, kdo na tom Toru právě je a kde se nachází a jaká je jeho IP adresa, protože vždycky máte IP adresu jednu danou, kterou mají všichni ostatní. Dá se tam samozřejmě jako dohledat podle jiných parametrů, jako je vaše rozlišení displeje, a tak dále, jaký máte systém a takhle. Takže jako není to úplně nemožný zjistit, kdo se na tom nachází, ale je to hodně složitý. Ale vždycky to nějak obejít. A tímhle se vlastně dostanete na Dark Web a Dark Web funguje na odkazech, které jsou tečka, onion. Jsou to vlastně takový cibulový odkazy, když to takhle řekneme. Jsou to většinou kliky, háky, různý čísla, písmena random, který nedávají smysl. Někdy jsou weby, které mají v tom názvu i nějaký název, ale většinou se jedná právě o tyhle ty náhodný písmena a číslice a podle odkazu nevíte, co to je za web. Maximálně byste si to museli zapamatovat. V čem je Dark Web největší? Za mě je podle mě obchod s drogama, což prakticky narazíte na jakýkoliv wiki, která se nachází, Darknet wiki nebo Dark Web wiki, jsou to vlastně takový startovní pointy, kde najdete odkazy na takový ty nejznámější weby, který se právě na Dark Webu nachází a nejvíc z nich je právě nějaký obchod s drogama, který nefunguje jenom třeba v Americe nebo mimo nás, ale je to docela dost velký i v České republice. Pokud si tam člověk něco objedná, tak vám normálně ty drogy přijdou domů českou poštou. Je to bizár, ale normálně vám to přijde jako klasický balík. Prakticky je nemožný skoro, nebo nedá se s tím nic moc dělat, protože je to tak anonymní, že je hodně složitý vůbec vypátrat, o koho se jedná. Největší web, který tady si vybavuju, tak byl Silk Road, který už nefunguje dneska, protože jeho tvůrce byl zažalovaný, našli ho, zjistili, o koho jde a Silk Road tímhle právě skončil. Ale je tady obrovské množství jiných takovejhlech marketů, takovejhlech webů, který doteď fungují a na Dark Webu na nich narazíte hodně lehce. A dneska je prakticky tak moc jednoduchý si objednat drogy, jako kdybyste si koupili počítač na Alze. Jo, pár klikama zaplatíte bitcoinem, protože bitcoin je anonymní měna, nedá se dohledat, kdo ho vlastní, kam ho kdo poslal, je to všechno taky jenom v číslicích, takže nevíte, čí je to peněženka, čí je to platba, jak ta platba proběhla, kdo ji poslal, komu ji zaplatil, nejde to prostě dohledat, je to anonymní a na Dark Webu, když už si něco objednáváte, tak všechno jde právě přes bitcoin anebo jiný kryptoměny kvůli anonymitě. A pak vám normálně přijde balík na poštu, který si vyzvednete. Kdyby vás někdo
chytil, přitom jak si vyzvedáváte a zjistil, že máte drogy v tom balíku, tak řeknete, že jste si nic neobjednali a nikdo nic bohužel nemůže udělat. Že tohle je problém, s kterým nejde nic moc dělat, tohle je dost velká věc tady u nás v Čechách. Takhle z hlavy si vybavím asi dva lidi, co psali buď na Discord, nebo mi psali na Instagram, nebo takhle, že normálně na to objednávají. Bylo to snad i v komentáři pod nějakým dark web videem, že normálně objednávají takhle a všechno vždycky přijde bez problému, přijde jim to třeba do týdne, takže to jakoby funguje. A v Čechách je tohle docela dost velká věc, která tady bohužel funguje. A jak říkám, nic se s ní úplně nedá dělat, protože je to všechno hrozně soukromý a anonymní. Takže tohle je taky jedna problém, která na dark webu je asi největší. Celkově ty markety jsou tam jako hodně, na těch jsem narazil na spoustu, jak už jsou to drogy, tak jsou to zbraně, je to nějaká elektronika, jsou to falešní identity, kde si můžete zařídit jak třeba řidičák nebo občanský průkaz do Ameriky, do jiných zemí, tak za nějaký peníze si tohle můžete objednat. Teďkonc je tam docela dost marketů i s covid pásem, že dostanete vlastně potvrzení, že máte očkování, tak tohle je taky podle mě jako dost velký bizár. A těch marketů jsem jich nalezl asi na 5 už, co jsem tak prozkoumával za poslední týdny. Takže tohle je tam taky dost. Prostě celkově ty markety jsou tam prakticky na všechno. Nejvíc ale samozřejmě jedou drogy. Další věci, na které tam narazíte, tak jsou různý fora, ať už je to o technice nebo různých dokumentech a tak dál, nebo jsou to jenom klasický fora, jako je třeba Reddit nebo 4chan, baví se tam lidi úplně o všemožným, ale za to svoje prozkoumávání jsem narazil i na dost nechutný weby nebo fora, kde asi nejznámější příklad, o kterém se hodně psalo, tak je fórum, kde byly informace o tom, o kanibalismu, a bylo to hlavně o tom, jak připravit ženskou na to, abyste ji pak mohli sníst. Byly tam informace o tom, jak řezat podle typu postavy, kde řezat, jak řezat, aby vydržela co nejdýl naživu a takhle, a bylo to fakt napsaný tak jako do detailu, že už mi to nepřišlo ani jako humor, že už to bylo jako až moc realistický mi to přišlo a bylo to fakt jako divný tohle pročítat. Samozřejmě jsem to jako nepročítal nějak moc, jenom jsem na to najel a viděl jsem pár věd, protože to bylo v obrovské množství informací, v obrovské množství textu. Bylo to prostě absolutně jako nechutný tohle číst. A tohle se tam taky nacházelo, možná i nachází, nebo 100% se to na nějakých forech nachází. Hodně na co tam taky narazíte, což si osobně myslím, že z velké části bude i, že to budou takový ty fejkový weby, které jsou založený právě třeba policií nebo nějakýma tajnýma službama, tak je pedofilie. A to taky, když najedu na jakýkoliv index webu, což je list různých onion stránek, kterých se taky nachází spoustu, a jsou tam listy typu jako Markets, Technology, Blogs, Personal Sites a takhle, tak ale hodně tam narazíte právě i na stránky, které odkazují na nějaký pedofilní weby. Už jenom ty názvy stačí, je tam třeba Pedo Empire byla asi největší stránka ohledně tohle, která myslím si, že už je zavřená, že už nefunguje. Ale na takovýchhlech stránek tam narazíte na strašné množství a všechno prostě, co se v nich nachází, je jenom dětská pornografie. Jo, je to prostě odporný. Problém je v tom, že v těch listech je to většinou na horních místech, takže ty weby mají svoje publikum a je jich hrozně, takže prostě když jich je tolik, tak o ně musí být poptávka, a to mně přijde jako nejvíc děsivá věc na tom, že prostě tohle je tam fakt velký a lidi o to mají asi zájem, protože jinak by těch webů nebylo tolik a nebyly by na prvních místech, že jsou nejnavštěvovanější. Myslím, že na jednom listu snad byl counter, kolik lidí na to kliklo. A kliklo na to snad 1 100 000 lidí na ten jeden web, což je dost jako odporný. A tohle tam taky bohužel je. Další weby, na který tam najdete, tak jsou různý jako gore weby, který najdete samozřejmě i na Freenetu, ale gore weby tam byly ohledně jako terorismu, když teroristi někoho zabijou, tak tam byla celá knihovna těchto videí. Hodně věcí tam bylo taky o jak týrání zvířat, tak jak si správně naporcovat zvíře. Web, který ujížděl jenom na tom, jak se zabíjí zvířata, takže tam byly jenom prostě videa. Byla tam obrovská knihovna videí jenom, jak někdo zabije nějaký zvíře, ať už to byl pes, nebo prostě ostatní typy zvířat. Toho tam taky bylo jako hrozně moc. Já jsem si tady sepsal, na který nejhorší weby jsem narazil, a se to jenom odevřu. Jeden web, který na mě taky jednou vyskočil, tak bylo, myslím, že to bylo nějak v názvu, bylo murder, takže ten web byl jenom o tom, jak prostě někdo vraždí nějaký lidi, a byly tam prostě videa od nějakých uživatelů, anebo tam byly takový ty public známý videa, který najdete právě i na různých webech normálně, který se zabývají górem, ale
to mě jako taky přišlo jako absolutně odporný a tyhle ty weby jsem ani neproklikával, protože prostě nevyhledávám tenhle ten content, ani na videa bych tohle prostě neukazoval, ale jenom jsem viděl ten náhled a prostě ten název a popis toho webu a přišlo mi to jako absolutně odporný a bylo tam to fakt jako hrozně moc. Asi největší takhle příklad, když jsem mluvil o té pedofílii, tak je určitě Daisy's Destruction od Petra Scullyho, byl to vlastně snuff film, o kterém se jako mluvilo hodně a celkově právě tenhle ten film nebo tohle video začalo kolovat na dark webu, na právě těchto pedofilních stránkách. Já jsem ho osobně neviděl a jsem za to rád, ale myslím si, že Vizory točil video s někým, kdo ten film viděl a je to vlastně film o tom, jak on mučí a sexuálně znásilňuje prostě asi 5letou holčičku a tohle právě kolovalo na tom dark webu a potom se to dostalo nějakým způsobem na Reddit nebo 4chan a začalo se to řešit jako celkově. Petra Scullyho dopadli a odsoudili ho, myslím si, že ve Filipínách a byl odsouzený asi z 5 různých takovejhlech činů, který udělal. A právě tohle začalo na tom dark webu, protože ty videa distribuoval přes dark web a nabízeli na koupy na tom dark webu. Což je strašně odporný a Daisy's Destruction je hrozně hnusný příběh, který, teď nevím, jestli jsem o tom dělal video, nebo jsem o tom někde mluvil, ale určitě o tom něco najdete, ale nedoporučuju, je to fakt jako odporný příběh. Jo, na který videa a asi jako na weby, který tam můžete narazit, tak můžeme zmínit i ty Red Roomky, který teda jako z 99% jsou fake a prostě ve vyhledávači je nenajdete a když už se tam něco takového nachází, tak musíte mít k tomu odkaz od někoho, kdo se pohybuje v té komunitě těch lidí, kteří tohle pořádají nebo produkujou, nebo prostě utrácí tam obrovský peníze. Red Roomky jsou vlastně streamy, kde koukáte na to, jak někoho mučí nebo ho živě zabijou a ten chat na tom živém vysílání rozhoduje, co se stane. Jak říkám, z velké části je tohle fejkový, jestli narazíte na nějakým vyhledávači na dark webu na takovýhle odkaz, tak to není real. K tomuhle podle mě musíte mít odkaz, když už se něco takového koná, tak k tomu musíte mít přímý odkaz, přístup od někoho a znát ty lidi, kteří se v tomhle pohybují, protože to bude hodně uzavřená komunita, třeba o maximálně 20 lidí a ty lidi jsou v tom prostě jako hluboko zapojený a myslím si, že to musí být různý jako fakt jako boháči, jako miliardáři nebo milionáři, aby se tady vůbec do tohohle dostali. Na co jsem taky narazil, tak jsou různý návody a byly tam na jednom webu specificky, teď nevím, jak se jmenoval, ale byly tam návody právě na přípravu lidského masa a fakt jako hodně detailní, jako až jako chápu, že třeba z nějaký části tohle může být pro někoho humor, že prostě popíše takovouhle věc, hahaha, ale když už ten dokument má potom třeba 20 A4-kových stránek, tak už to asi úplně sranda není, že už to vypadá jako docela real. Myslím si, že jsem i o tom lečet článek, že někdo za tohle byl právě odsouzený, ale nejsem si teď jistý. Myslím, že to byl nějaký kuchař nebo něco takového. Ale teď nevím, jestli to bylo v Americe nebo to bylo někde jinde, ale prostě tyhle věci na jeden takovýhle web jsem tam právě taky narazil, kdy byla prostě kuchařka na přípravu lidského masa. To stejný jako bylo s tím How to prepare a woman, nebo tak nějak se to jmenovalo. A tyhle weby se tam taky nachází. Právě tady je problém v tom, že ten Tor je anonymní, že většinou nezjistíte, kdo ten web ovládá, kdo ho prostě vytvořil, kdo ho hostuje. Většinou je tohle prostě nedohledatelný a když už, tak to trvá fakt dlouho. Právě o tom tvůrci Silk Roadu, tak toho chytli, myslím si, že po 3 letech až zjistili, kdo to je. Takže to trvalo fakt jako mega dlouho. A jak říkám, na který weby třeba na dark webu narazíte, tak jsou právě blogy od nějakých novinových prostě lidí, novinářů, který se nachází třeba v zemích, kde ta cenzura je docela dost velká a právě na dark webu jsou anonymní a jsou ochráněný tou anonymitou a můžou právě vydávat takovýhle různý články a právě ty whistleblowery, jakože je různý uniklý data od vlád, ať už amerických nebo různých jiných zemí, tak tohle tam taky narazíte, tohle tam taky docela dost jede. Jsou tam samozřejmě tam figurou lidi, kteří hodně jedou v tom soukromí, takže tam narazíte i na jejich soukromí weby, jejich portfolia, kde nabízejí třeba služby o tom, jak se ochránit na internetu, jak být anonymní a takhle. Ty nedělají samozřejmě nic nelegálního, ale prostě při některých zemích je ten Tor nebo ten Darknet je prostě jediná volba, jak být nějakým způsobem, mít tu možnost být prostě public a vydávat nějaký ty věci, jo, protože někde ta cenzura je fakt brutální a tohle na tom dark webu taky jako najdete, že tyhle, taky jsem narazil na strašně moc webů a novinových webů, kde prostě tyhle ty věci jsou, samozřejmě jsou tam i ty knihovny různých uniklejch dat, kde jich je taky miliony a tak dál, takže jako tohle taky, nejsou tam jenom samozřejmě jako špatné věci, asi
To teď přemýšlím, co se mi stalo nejhoršího a asi mě napadá jedna věc, že nestalo se to teda přímo mně, já jsem to neviděl, ale někdo mi to posílal a poslal mi odkaz na to. A bylo to v tu dobu, co mi ukradli ten YouTubeový kanál, kde mi vlastně se to stalo tak, že se dostali na můj počítač, zjistili ty hesla, ale pak se dostali i na můj iCloud, kde jsem měl uloženou naskenovanou svou občanku, protože jsem ji potřeboval na nějaký finanční služby před tím, jako je třeba Twisto nebo Revolut a takhle, tak jsem ji tam naskenovával, abych ji mohl nahrát. A potom mi někdo asi dva dny na to nebo jeden den na to poslal odkaz na jeden market, kde právě tradovali tyhle ty kradené karty, kradené občanské průkazy, abyste si mohli zařídit anonymitu a tak dále, mohli být pod jiným jménem, tak mi někdo právě poslal odkaz na nějaký balík občanek, který si můžete koupit, bylo tam asi třeba, že to stálo půl bitcoinu, v době, kdy bitcoin byl třeba ne tolik, jako je teď, byl prostě mnohem slabší, a právě tam byl náhled tohohle balíčku těch občanek a na tom jednom náhledu byla právě moje občanka vyfocená, takže jako moje občanka se prodávala na dark webu někde, na nějakým marketu, kde právě nabízeli tyhle ty občanský průkazy a tak dál, což byla asi moje nejhorší zkušenost, že jsem se dostal až jako takhle, že fakt jako moji identitu prodávali na dark webu. Což jako pro mě v tu dobu to jsem fakt jako nepochopil, ale už jsem měl zrušenou tu občanku, měl jsem zařízenou novou, jenom jsem na ní prostě čekal, protože byl víkend. Ale jako tohle za mě byl asi největší bizar, na který jsem na webu narazil, na dark webu, protože to bylo i spojený se mnou. Stávalo se, že mi chodili do e-mailu nějaký e-maily z takových těch e-mailových klientů, který se nachází na dark webu, tak víte, že se třeba zničí po tom, co odešlete e-mail, nebo ta adresa už potom neexistuje, chodili mi takový ty zprávy typu we see you, you shouldn't have done that a tak dál, ale předpokládám, že to byly zprávy třeba od někoho z vás, co sledoval můj dark web, tak jste mě chtěli jako potrolit a poslat mi takovýhle e-mail, takže tyhle věci jsem jako úplně vypouštěl, nějak jsem to jako neřešil, ale chodili mi takovýhle e-maily, ale nemyslím si, že to bylo od nějakých lidí z dark webu, protože by to byl asi bizar, spoustu lidí točí prozkoumávačky dark webu a tak dál a nepřijde mi to, že to je něco, kvůli čemu by tě lidi z dark webu prostě hantili nebo takhle, to bys musel ukázat fakt asi něco jako špatného a myslím si, že by po tobě nešli tím, že ti pošlou e-mail. Já si myslím, že by využili jako asi horší věci a využili by spíš hacking, než tě vystrašit tím, že ti pošlou e-mail. Jo, to je prostě jako blbost. Takže předpokládám, že to byly nějaký e-maily od vás, co jste mi chtěli potrolit, ale jak říkám, chodili mi takovýhle e-maily. Ale tohle jsou asi nějak moje zkušenosti s dark webem, jakože těch špatných zkušeností a těch nechutností, na který jsem narazil, je mnohem méně než takových těch normálních, jako jsou ty blogy nebo novinařina a tak dál. Na těch jsem narazil teda jako mnohem víc než tady na ty špatný. Takže a ve výsledku většinou, když na nějaký web narazíte, tak jenom doufáte, že vůbec funguje, protože spoustu webů nefunguje a prozkoumávat dark web je fakt časově náročný. Většinou, když točím nějakou epizodu, tak ji točím třeba 2-3 hodiny, protože z 60 odkazů, který najdu, funguje jich 5. Takže je to taková věc, která fakt jako trvá a ne všechno funguje. Jo, jsou to starý weby, který už prostě nemají ten hosting. Teď se mění ta Onion, ten link se mění z verze 2 na verzi 3, takže spoustu webů přestane fungovat. Co jsem koukal, tak snad jenom 30% webů, dark webů je aktualizovaných právě na tu V3, takže spoustu webů právě zanikne touhle změnou. Jak říkám, ve výsledku jsem narazil spíš na ty normální weby, než na ty špatný. I když počítám market jako špatný, tak těch bude asi víc možná, no, protože ty markety jsou fakt jako všude a je jich strašně moc. Takže asi takhle to shrňme. Tohle jsou moje zkušenosti s dark webem. Doufám, že jsem řekl tak nějak všechno, co jsem chtěl. Z dark webu jsem nikdy nic neobjednával, takže s tímhle zkušenost nemám a ani to neplánu, něco jako objednávat z dark webu. Je to, proč bych to dělal? Jo, já když se něco objednám, to objednám na Alze. Nepotřebuju kupovat nic, co je nelegální nebo takhle. Takhle hluboko ještě nejsem. Tak jo. Tohle za mě všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, hoďte tam like, sdělejte tohle video, pokud mi chcete koupit kafe, můžete to udělat dole přes odkaz, protože YouTube tyhle ty dark web videa nemá rád a dostávám žlutý dolary, který třeba zmizí až za 2 týdny, za týden, anebo nezmizí vůbec a mám prostě na tom videu žlutý dolar. Takže jestli mě chcete podpořit tímhle, můžete buď přes tlačítko koupit mi kafe, dole máte odkaz, anebo se stát členem tady na tom YouTube kanálu a nějaký videa máte o několik hodin dřív. Takže vyberete si, co chcete. My si uvidíme u další videa, nezapomeňte čeknout G2, kde si koupíte velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze a tohle je za mě všechno. Zatím čego.